Zdravím vás tady Vodny z Fake Everestu, já jsem si pro vás připravil soutěž. To je co? Konečně. Vždycky jsem si říkal, že na Fake Everestu prostě chybí soutěže, měly by tam být, ale ono to není úplně tak, znáte to, rozdávat hry zadarmo, takhle, no, tak. Ale co? Proč ne? V čem ta soutěž spočívá? V následujících 24 hodinách nahraju na svůj YouTube kanál video, které bude sestřihem her z roku 2011, her, které jsme já s Gagem, s mým kolegou z Fake Everestu, hráli, u kterých jsme strávili nejvíce času. Není to žádný žebříček, je to prostě 16 her, které nás v tom roce bavily, které my považujeme za dobré, které by vám podle nás neměly uniknout. A vaším úkolem bude je uhádnout, napsat nám je přesně v tom pořadí, v jakém se objeví, pošlete nám to na e-mail redakce@fakeeverest.cz a za týden se tady na mém kanálu objeví další video, ve kterém uvidíte přímo losování. Vyhraje pouze jeden z vás. Jenom jeden z vás. Takže se opravdu musíte obrnit, protože víc výherců nebude. Takže budeme soutěžit vlastně o jednu z těchto dvou her, protože výherce si bude moci vybrat. Buď to Skane & Lynch 2 Dog Days limitované edice, nebo ze sběratelské edice Machinária české perly. Doporučuji, doporučuji. Protože prostě tam jsou hmatatelné ty sběratelské věcičky, jo. Takže tady nic, tady nějaký digitální DLC, to koho to zajímá v dnešní době, že jo, DLC digitální. Fuj, o nic. Takže já vám přeju hodně štěstí. Doufám, že se vás nahlásí do soutěže, tak aspoň, no když vás bude 10, tak to bude si myslím úspěch, aspoň budete mít větší šanci, že jo, čím míň, tím líp. Takže držím vám palce, takhle, nebo takhle, jo. A uvidíme se u dalšího videa každopádně, možná u dalšího někdy Daisy videa, nebo co tam ještě mám připraveného. No, každopádně uvidíme se u dalších videí. Já jsem Michal Beda alias Vodny a držím vám palce.